ke konkrétnímu zápasu, který Liberec odehrál s Mladou Boleslaví a vyhrál nakonec 2-1. Tak moment, o kterém se zase diskutovalo, zase to náboj pro Radka Příhodu. Jiří Skalák strčil do Jana Mikuly, následovala penalta, tu následně proměnil Jusuf a srovnal na 1-1. A nejde o tu penaltu jenom, ale také o červenou kartu. A spousta lidí si myslela, že tohle prostě není na červenou. Ale Radek to vysvětlí, že je. Je to tak? Je to tak. Já jsem dokonce na to koukal. Já jsem v televizi viděl 4 zápasy a když jsem viděl, že jde video, tak jsem si říkal, je to červená. Trošku jsem se bál, aby to někdo neodvolal. To nevím, jak bych přežil, ale pokud hráč, řeknu Boleslavi, se pouští do souboje nebo chce atakovat domácího hráče a nemá možnost hrát míčem a hraje rukama, tak je to prostě červená karta. Kdyby, bez zjevné gólové příležitosti. Bez zjevné brankové příležitosti. Kdyby hrál nohou ve skluzu a měl možnost hrát míč a stejně by ho podrazil, tak by následovala žlutá. Mm. Ale protože hrajete rukama, fotbal se rukama nehraje ve zjevné brankové příležitosti, tak... A je to tady, Pavle. Došlo na tvoje slova. To říkám. Nechceš na záchod? Pro nějakou další myšlenku? No ale přitom tady nejde o nějakou jako intenzitu toho zákroku, spíš o ten záměr, že nechtěl hrát nohama. Bez možnosti hrát. Bez možnosti hrát nohama. Nicméně mě Zdeňku přišlo, že gólman už měl skoro jako ten míč v rukavicích, ne? No já si taky myslím, že jo? Jsem to už viděl, že už jak kdyby, myslím si, že i kdyby ho teda nežduchnul, že by ten gólman to měl. No, v době ale strčení. Bohužel Skali to udělal tak nešťastně. V době strčení ho nemá ještě. A souhlasím, já bych teda po zhlédnutí varu taky udělil červenou. Jo? Jo? To... Ale dobře, že jsme to vysvětlili, protože jo. Nejde vždy jako o nějakou brutalitu zákroku, ale prostě o výklad pravidel, když tady nechce hrát balón nohama a chce faulovat ve zjevné příležitosti, do něj strčil, tak je to červená karta. Co, Pavle? Ne, já tady jenom bych pochválil Mikyho, Mikulu kapitána, který, já jsem ten zápas viděl samozřejmě, zase jeden z hráčů nedoceněný v české lize, strašně obětavý a že v té situaci prostě tam byl z pozice levýho beka. Tady bych řekl, u Skaliho je krásná ta reakce, tak si myslel, že mu tu žlutou sebere a on mu dal ještě červenou, jako jo, ale řeknu, že už jakoby z jeho pohledu bych řekl hloupej zákrok, už zbytečně se do toho motal, když už stejně to nemohl z toho svého postavení vyřešit. A teď jde o to, jestli by to pískli v Anglii. Já nevím, no tak to je těžký to říct, ale ty ruce tam byly naprosto zbytečný, už no. To nic neřešilo, ten golman už ale jestli sbíral, opravdu jako... už, přesně, golman to sbíral. Jako už by ten hráč, už by ten, ale proč právě teda do něj strkal takhle, bez úmyslu jako... Já myslím, že tohle je úplně jasný no. Faul. Jako, jasný. A tam nevidím nic, že by to se to nikde nemělo písknout, když do něj vrazí rukama a nemůže hrát balón. Zbytečný zákrok. To je problém toho hráče no. Nikoliv, rozhodčího. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.